umírat. Já umírám, píče. Co je? Spí? To je už v moc divným stádiu. Já jo, to byl legraci, protože teď jako... Teď ji vysvobozujem, tak nemůže spát. Vážně. Ty jako ty pak neuvidíš, že tě vysvobodí, vole. To je snaha na hovno, ty píčo, vole. Pak to si řekne... To byl Loise, France. Ne, Loise, já si těžko píče, když Loise mu kouzla prst, vole. Ty vole, tak v pornáči, jak jim tomu víš co? Když se rozbaluješ tu děvku, co? No. Dárek, vole. Ty pičo, mě někdo ukouš prst, vole. Jestli si to bym slezené, tak budu rozmyslelej. Ježíš, vole, to nejde podříznout, vole. Ne, jste no. Hej, Lucko? No. Rozkousla jsi mi prst? Ne. Strašně. To ještě bude bolet víc, nebude se. To má, ne? Teda, už to nebude bolet, nebude se. Ale Ludko, hlavně ti zde na kuše kuchá nožem, vole. Já prostě tě, ať se hlavně nemele. Ludko, hlavně se strašně má, protože zde má nůž a vole, krájí tě. Nožem, rozumíš, tak jsem měl hodně. Nožky. Ježiši, Mara, to je gafa, to se trhá, vole. No, tak si to roztrhni, ty vole. Tak se nemel do píče, furt, kurva. Ty jsi nový aktor, píče. Píčo, ona mě rozkousla prst, já jí seru, jestli jí to bolí, vole. Au. Píčo, au. Au. Je ten nůž, kurva. Hlatí. Hlatí, vole, takže to nebylo prostě. Ne, počkej, ty vole, já se nemele, kurva, nemele se, Lucko. Lucko, to nejhorší přijde, teprve, nebyl se. Nech to, ty vole, ať se nemá, nejhorší. Chybí kousek. Píčo, odřiži to, kurva. No co asi děláme, ty vole? Odřiži to, píčo. Ty vole, ať se nemele. To je píčo. Jde jistě, jde jistě. Nebo už to nebude dlouho. Jsi to zvala tuto. Ty mě rozkousla prst. Ty byl, ty au. Ty jsi zlomit ruce, nebo co? Jo, vole. Ještě kousek. Daj to. Jau! To vůbec nebude bolet, nebo? Aaaa! Tebe to vůbec nebude bolet. Jau! Bolest léčit, to znamená, že jsem zdravá. Lucko, dokud ať cítíš bolest, tak se živá, že jo, Ivoj? Jasně, jo, tak se živá, kurve. Ráda. Aspoň za to ven. Rozříří to tady na tý ruce. Tyba, tam to nemůžu rozřízet. Taky to rozřízet. Tak to mám muset utrhnout. Přeřízní. Ale má pěkný náramky, to už bych ji nechala. Ty jsi ta píča, ty vás. Čím to jsme udělala? Skopiča. To je... To je píče. Lucko, ty jsi mu koušla nehet, vole. Vole, píčo, vole, ty... Prostě tě ukoušla si. Píčo, ty... Dívej se na to, vole, ty jsi mrze. Lucina, je potřeba asi milovat. Au. Píčo, mu nejvíc ukouslej prst, co jsem kde viděl ukouslej prst, ne? A ty mají vaše paní, vy mají pokračovat. Ano. Ty vole, jo, jak se já se na tom podívat. Lučeno, kurva, vstávej, vole. Prv. Oh, to křiplo ve mně, jo. To by... Co mě, my ty se sem nekačky. No, tak ty už máš volné ruce s nema, ne? Au. To je to nejde. Ej, budu ty snad ten můj mobil, ty vole. Ty pičo, já. Jo, stopoval jen mý panáky. To není moc příjemná, vole, vál, vole, piči, jo. Ale fakt kousta píčo až do dole. Ale Ivo, no ty jsi takový čurák, ty vole. Ty jsi čurák, vole. Ty jsi čurák, vole. Ty jsi čurák, jak kvůli tobě vypadla pálka, vole. Píče, vole. Radši vidět dítě hořet, vole. Kluci, vole.